Móda, kosmetika, zdravý životní styl. To vše v zábavném večeru plném energie a výjimečných setkání nabídl dámský klub v Hustopečích. Organizátoři tentokrát pozvali dámy do příjemného prostředí nově zrekonstruovaného vinného sklepa první vinařské SRO. Kromě prodejních stánků s ručně vyráběnou bižutérií nebo dekoracemi mohly dámy ochutnat zdravou kuchyni místní školní jídelny a využít ochutnávky vín hostitele Jiřího Kukly. Inspiraci před plesovou sezónou načerpali návštěvnice na módní přehlídce společenských šatů z dílny módní návrhářky Marie Štromajerové. Jako každý dámský klub je vždycky věnován ženám, takže byla na programu móda, životní styl, byly dvě módní přehlídky, byly krátké společenské šaty, dlouhé společenské šaty a v životním stylu liftingová masáž obličeje, zdravá výživa, pečené čaje, samé dobroty. Jsme spokojeni velmi, vypadá to, že nové prostředí, které jsme zvolili, přilákalo mnoho návštěvnic, bylo absolutně vyprodáno. Hostem letošního dámského klubu byl, nemůžu říct hustopecký rodák, protože se tady nenarodil, ale od malinka tady žil, Pavel Nečas, herec divadla Na Fidlovačce v Praze, a určitě všechny velmi pobavil svými historkami z dětství a z mládí a i vlastně z toho divadelního prostředí. Všichni byli určitě hrozně spokojeni. K závěru večera došlo i na vyspovídání Pavla Nečase. Jestli vás však zajímá, jak se bude vyvíjet seriál Ordinace v růžové zahradě, tak máte smůlu. Z tohoto soudku Pavel nic neprozradil. Strašně rád jsem přijal pozvání na dámský klub do Hustopečí, protože ještě se mi nestalo, abych byl přítomen tak neuvěřitelné spoustě dam, slečen, děvčat, a jsem nadšen z toho, že taková akce vůbec v Hustopečích existuje, protože je to v podstatě fenomén, který já jsem nikdy v životě nezaznamenal. Není tady jediný chlap, nebo až na výjimky, a to je mi strašně sympatický, to je prostě úžasný nápad. Pobavit takovéto množství žen není určitě jednoduché, avšak Pavel to zvládl na jedničku. Přesto nás zajímalo, zda nepanovaly u zkušeného herce jisté obavy z ryze dámské společnosti. Nebál jsem se, protože pro mě jsou ženy motivačním motorem. Pro mě ženy jsou něco jako pro každýho chlapa, který se chce vždycky nějakým způsobem předvést, ale to nemyslím nějak špatně. Pro mě ženy, to je voda pro rybu, takže já jsem strašně šťastný, že jsem tady, a pokud se děvčata baví, tak jsem jenom šťastný. Dámy si večer pochvalovali a kromě načerpané inspirace mnohé spojili návštěvu dámského klubu s předvánoční relaxací nebo jako vánoční večírek s přítelkyněmi. Líbí, já jsem tady poprvé, pro mě je to něco novýho. Já taky nás pozvala kamarádka místo vlastně vánočního večírku a je to tady perfektní. Dneska se mi tady líbí moc, je tady zajímavý program, i pan host je výborný, velmi nás tady baví. A jediný, co bych zmínila, i když to prostředí toho sklepa je velice krásné, tak není to úplně dobrý, že si špatně rozumíme a tak, ale myslím si, že program to převýší. My se hrozně bavíme, je to hrozně fajn.